Strana 5, cvičení 5b, přečteme si zadání. Narýsujte úsečku OP a vyznačte body D, který leží na úsečce OP a bod E, který neleží na úsečce OP. Čím začínáme? Začínáme náčrtkem, který je od ruky. Tak od ruky přímá čára, dva krajní body a už mám úsečku OP, protože jsem je popsal pod O, pod P. A bod D leží na úsečce OP, takže někde uvnitř té úsečky. A bod E neleží na úsečce OP. No a tady máme víc možností. Buď bude ležet na této části nebo na této části přímé čáry, anebo někde úplně bokem a já si vyberu tuhle tu možnost. Pokračuji konstrukcí, čili teď už ne od ruky, ale za pomocí pravítka přímá čára. Tak. Krajní body úsečky, bod O, bod P. No a já jsem si vybral, že bod D bude ležet na úsečce OP zde tak a bod E bude úplně někde mimo ležet tady. Tak, výborně. Náčete konstrukce, zápis. Čili bod D leží na úsečce OP. Ano, zkontroluji. No a bod E neleží. Tak, tak, na úsečce OP. Mimo. Další varianty bodu E tady nebo tady. Podíváme se na doporučené řešení. Je podobné tomu našemu. Výborně. Takže jsme si procvičili rýsování úsečky a bodů, které na ní leží nebo neleží.